místo původní uskladňovací a hydrolyzační nádrž, který byly repasovaný. Dosazovací nádrže byly repasovaný, dešťová nádrž, tyto aktivace, kompletní hrubý čištění, vlastně kompletní provoz, protože 20 letech doznal rekonstrukce s tím, že se doplnila rozsah ty technologické linky o ty, co jsem říkal, znamená aktivační nádrž, dosazovací nádrž, uskladňovací nádrž kalu a nový kalový hospodářství se skládkou kalu. Mm-hmm. A byly repasovaný výměry. Čtyři kusy byly repasovaný, jeden je nový. Nerezovej. Voda natíká, to nevidíme, to je pod náma tady, ta trubka. Toto je rozvod vzduchu, jednotlivým protěžovacím elementům. Dálkou tady dvě věcí vody, je plná voda směrná dosahovací nádrž. Vlastně, jak jsme viděli ten drapákový nakladač, tak tam je jinka, v který by se měly ty sunoucí se věci zachytit. Tady jsou ty, které se vždycky vidějí, jsou takové drapáky, jedna dotyky, jedna průsečka jedna, bez vlastníků a dokáže se dostat dál, protože tam máme... Až do ruku zvlášť. Potom se to máme. Do toho se vloží prostě soustava nádob. Ty nádoby postupně prostě se plní. Každý vzorek je, že pokud by jsme chtěli vyhodnotit, jestli v průběhu dne máme různé zatížení, nebo se nám mění odtok, tak to prostě můžeme vyhodnotit. Ale ty se nanesly nějaké nečistoty a podobně. No? Takže mám, že vím, že se mě vyprazdňuje dešťová zdrž. Samozřejmě můžu se tady podívat a historii. No a nějaký graf nebo něco tam bude dál. Jasně, jo. Vidíme, kdy začalo pršet, kdy ta liš vás, se naplnila. Jak během chvíle, tak se vydrželi, jo, a teď ti spouštíme, jo. Když to dostane, tak by... Zase přesně mě to tady prostě si kinetickým mechanismem prostě udělá výpis. Jo, vidím, že běží, prostě, že je v automatu, řídím ho dálkově. Prostě všechny informace mám soustředěny prostě na té obrazovce.